Už jede, jo? Výborně stupá. Výborně. To je dobře. Hledej, stupa. To je dobře. To je dobře, stupa. Výborně. To je ono, šerý. To je ono. Hodná holka. To je dobře, stupa. Ej! To je ono. To je ono. Předmět, ano, dívej. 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 To je ono. To je ono. Stupa. To je ono. To je ono. To je dobře, stopa. Výborně, stopa. Ano, šerý. To je ono. To je ono. To je dobře, stopa. To je dobře. To je dobře. To je dobře, stopa. Stopa. To ty je někam zahýbáš ono. Nebo nezahýbáš? Nezahýbáš, že? Nezahýbám. Vidím už. Jo. Výborně, šerý. Já už zkusím pustit teďka. Výborně. Výborně, stopa. To je ono. To je ono, stopa. Ano. Lehni. To je ono. Co to máme? Co to máme? To je očadilejho. Dobrý. Pará.